Ja, co je, ne? Počkaj, můžeš mi sakra říct, proč si ti tady spavnul vánoční stromeček? Počkaj, já nevím, co to... Proč tady máš sakra vánoční stromeček, kámo? Čus, já jsem Dušivrýka, dnes jsem Dušivrýko z Minecraftu z Lucky Bloku a tady jsem se Simon. Zdravím. A dneska mám takový zajímavý Lucky Bloky. Že jo, Simone? Kukuč. Jak tam prostě vykouknu, to je prostě nejlepší. Lidi dneska, pokud znáte film Jak vycvičit draka, je to teď momentálně v kině, tak jsem se rozhodl, že bychom si možná mohli najít nějaký Lucky Bloky s touhletou tématikou. Tak tady máme Jak vycvičit draka Lucky Bloky, neboli prostě bezzubkový Lucky Bloky v podstatě, když se tak vezmete. No. Ale to vyzerá tak strašně. Já vím, hej, what you want. Je to hrozně creepy, abych se přiznal. No. Ten obrázek je taky hrozně creepy. Takový... To je taky typický člověk, kterého sretněš na stanici na nádraží. To je pravda, no, většinou tak třeba o půlnoci, no. Takže jo, dneska tady máme takovýhle speciální Lucky Bloky, takovýhle dračí Lucky Bloky. A mělo by z toho padat docela zajímavý věci, jak už třeba nějak příklad dračí armor, nějaký dračí zbraně, anebo i no, dokonce jsem viděl, že by tam měly být nějaký customizovaný draci. Nevím, co jsem tak prostě to chat všechno, docela dost by toho mělo být, jsem na to docela zvědavý. A nicméně, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba 1000 lajků, jako vždycky pro videjko se Simonem, bylo by to peckový, takže jo, jdem na to, jdem na to, Simone, prosím tě, ty běž a na tuhle stranu. Ne, já myslel jako na to, už já myslel tady na tohleto, já portnu. Jak pokud si říkáte, že proč mám zase stejnou mapu, co jsme měli s Kelem, omlouvám se, prostě jsem línej a prostě, radši jsem si dal tuhletu mapu, no tak jednoduše, no. Jdem se o to vrnout, co je bude, pojď, 3, 2, 1 a jdem to otvírat, ty kráso, OK, jo, mám super dračí věc. Já jsem mal gamot. Aha, můžeš mi říct, je. Ne, mi čest, ne, jo. Ha, tak já mám druhý. Sakra, ne, to. Ukaž tu super dračů věc. Tady máš fishing rod, boha. O, oh, Epic Dragon Long Lucky Bow. Pozor. To je první věc, dobrá. Já mám beacon. Simone? Ano, ale počkej, jo, nie. Takže se... Jo, spam point bychom si možná mohli dát, že? Ale spam point, a káde, já jsem se docela lek, že se mi tady spamnulo tohleto, jo. Ne, pohoď, už to máme drak. On raz přijde. Jednou. Simone? Počkaj, můžeš mi sakra říct, proč si ti tady spavnul vánoční stromeček? Počkaj, já nevím, co to... Proč tady máš sakra vánoční stromeček, kámo? Já jsem vnútri toho, jsou tu všade čestky, jsou tu diamondy, jsou tu zlata, jsou tu pouštiny. Počkej, jako fakt, ukáž to. Áno, však, ne, já už to všetko berem, pohodě, nechám ti tu všetky milých disky, slubujem. What? Op, aj sa. Co si všechno máš? Oho, tak ja idem hore. Ne. Aj sa. Aha. Vážně si byl dělat nahoru, kámo? Ano. Ježiši Kriste, hele, já to radši dejmu. Oh. Mě zostalo pol HPčka, pohodě, jako myslím, že když jde o závod, tak ten už teraz vyhráš, ale... Jo, to asi jo, no. Já jsem pohodě, ne. Mám takový dojem, že jsme našli toho draka. No, aha, no to, doufám, že to nie je ten drak, ale počkaj, ja potom hodím nejaký tento. Ja už som draka zabil. No, ne, aby si, počkaj, ale aby si si nemyslel, že toto je tu na náhodu, že vianočný stromček nemá nic spoločné s drakmi, portni sa na mňa. Okej. Okay. Tu je dračie vajce hore. Jo, takhle. Takže ono je to predsa špeciálne. A podľa mňa tu niečo ešte hore. Ja som aj kliknul, takže ono zmizelo. No, nicméně, ja bych teda skočiť dolu. Na to, asi já. Op. Já radši půjdu na ten závod, sa, než na tohle. Mě se nevložilo tak nějak spawn point. Sem, ne? Počkej, já si nějak proložím spawn. To je nějaký nový speciální, to neznám. To je... Okej. Okay. Jeden sword, jak si... A ten crafting, super. Jo, no to jsme koukali se Simonem předtím. Toto je lidi skleněný kraftící table. Dragon coin. Vážně? Mhm. Oh. You're ironic. Víš, came true. Bože můj. O, ne. Bye, no, bye, asi dám kill.
Ja Ježiši. Zrám kill, pretože to není možný. Toto nie sú draci. Ale vypadá to tak. Malinko. Nechcem vedieť prečo. Co to je? Možno, že to sú tak trošku Vianoce. Proč má Simon sakra takovýhle vánoční věci a já dostávám dračí věci? Já ti presne poviem prečo, lebo je tu Santa, pozri. Ježiši Kriste. Hele, já pokračuju dál. Ajaj. Simone, můžeš se prosím zabít, když máš ten super sword? No, on není zase tak super, jak si myslíš. Ale počkej, aha. Já to... Pojď, no. A já zabiju. Já, no... Jo, jasné. Počkej, já jsem z té slepice dostal speciální nějakou věc. Ne, tak já jich jen pozabije, počkej. Wow, kámo, víš, co jsem dostal? Chcem to vědět. Já jsem dostal Epic Turkey. Čo? Nie, já jsem... Ne, jejda. To je Mr. Tinkle? Ano, Mr. už i ty si padl zábeď, ale... Ano, ano, přesně tak. Rechle dal jsem Peaceful a už je v podě. Doufám. Nemyslím si. Není! Do hajzlu! Oni nejsou ale Peaceful. To teda nejsou. Jak je váš poraz, když nejsou Peaceful? Nevím. Bojím se. A no. Měl bychom možná právě zabít asi tady ty ovečky tady, protože mě tady docela jakoby táče, jak tady jsou všude. A tak to je ten nejmenší problém momentálně, co máme. Aha, takže druhý, jej? Tak to, jak jsi tak, tak to vy zabíhej. Šup, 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 zabíjej. OK. Je, yeah, pardon. Vyzerá to jako králik? Ano, občas. Ne, dělám si legraci, já radši jdu pryč. Pojď, tohle to jako jeháš na mě, hej? Ano. Mhm, děkujem. Kamarád. Taky rád. Mhm. A tak, máš je tam zase další, že? Děkujem. No, já jsem v pohodě. Jo? Tak jo. To je hlavní. Počkej. Oho! Jo, díky za diamanty. V pohodě, já si tak trošku ze stromčeku jsem jich dostal asi tak. Simon? Majsa, máš můj tým, tíčka. Počkej, ty jsi měl taky? No, nie, to byly ty tvoje. Aha, já myslím, že i třeba i u tebe na jednu náhodou, ale nevím. Ne. Já bych měl vyházet všechny ty sedla, protože to trošku nechápu, tady mám jenom sedel. Co tam máš? No, tak něco pomůže proti tebe, pohodě. Pohodě. Umřel drak. Jo, to jsem já byl, pohodě. Aha. Jo, další diamant. Aha! Oh. Neuvěřil. No okej, děkujeme, dík za info. Jo. Či tebe sa neukázal ešte? Jo, ukázal. NE! Ešte som zrovna išiel preč. No to není možný, lidi. Takže Epic Dragon Lucky Cow, hej? Což... Proč zase umřel dragon? Ale tak. Ja mám tých dráčikov rád. Mám nejaký zajímavý krumpáč. Má 10 a tak... Okej. Tento je celkom moc cený. Koukej, co mám za krumpáč. Koľko to má damage? 10. Pohodě, jsem pohodě. Jak se začí? Neee, vypadni. Aha, na jeden hit ti řeknu, jo? No to iba kvůli tomu, že on byl slabý. Mě, že ale, ty dobrý. Já jsem dobrý, to je jasný. Takže, 320 do dropprow, hej? Aby si viděl. Aha. Nie, jak sa mne... králici, ďalší králici. Už zase králici! Ale od teba to ideme preč už na šťastie. Bolo aké bludisko? Čtvrý bludisko? Na prvý no... pokus. Aha, no. No tam si směl dát právě blindness. To je skoro. Nevadí. No tak já se taky dávat nebudu tím pádem, no. Jdeme dál. Co jsi tady spavnul, kámo? We got a problem. Krampus! Co jsi to spavnul? No, on padol dolů, pohodě, je pohodě. Možná... To je kamera... What? Oh. Aha. Co to sakra bylo? A kam to zmizlo? Aha, tu je to. No, okay, to chceš tak, že to jo, okej. Okay. Počkej, jo. To si asi zrovna nemusí. Ah, bože, já jsem se tam chtěl na spawn point, hej. Já to zabijem, snad. Ty jsi tady? Tak jo, pohoda, tak já si hodím to je spawn point. Konečně. Děkujeme za věci. Můžete si vzít tady to? Čo konkrétně bys si zobrat? Ne, nic už. Jo, se ne, ani já už nic nepotřebujem víc. Sakra, máš nějaký dobrý věci, to se mi moc nelíbí. Oh!
Tak, nestrácaj hlavu a ideme. Set Dragon Unlucky Squid. Hele, to je smutný drak. Ty máš ten, ty máš ten sword, alebo čo jsi si zobral, prosím pekne? Ten hledan mám. Nebudem si pýtať, dračík. Dračí. Nie, ja nechcem vedieť, čo tam je, to o to horšie. Aha, ultra taký furnace. Pozri. Ukáž. Ona nie je položená, už je. Oh. Takže mám ultra taký furnace a... Počkaj, urobím mi celý setík. Dobre, hop. Mě dostává to, jak to je prostě takhle udělaný, že prostě můžete přes to vidět. Hele, mý kamoši! Počúvaj, nie. Počúvaj, nechám vyhrať? Prosím, dneska ma nechám vyhrať. Ne. Ne, tu máš, pozri, páči. Ne. Presunuli jsme se zpět do Trnavy. A dali jsme to z druhé strany. Najednou. No, okej, tady jdeš? Okej. Pěkně, že tam spadlo, já tady si vyhodím nějaký věci, abych měl místo. Já už zase drak! Prepač, já jich mám rád. Proč ti furt aha. Proč tu furt umírají draci a teďko se tady spavnou ještě ovce? To nepotřebujeme. Do hajzu, co se sakra děje všechno. Ježe, toto potřebujeme. Co to robí? Další sword, který je úplně totálně k ničemu. Simon má ty nejlepší věci, ty nejhorší. Já zase drak! Ano. Aha. Takže Sprite jde po mě, hej. Co to? Spiret. Co je Spiret? Nevím ani já. Nějaká trápna napodobení na Spriteu. Napodobení na Spriteu. Jinak Simon, já možná budu za chvilku na konci. V pohodě, já po mně utočí krava právě, alebo nevím. Jak se sadu, že tady mám dalších 50 psů? Jakže luk, okej. Okay. Bože můj. A další kočky! Kámo! No, už jsi zvěratka pěkně. Ježíš, já mám další lucky bloky. Moc lucky bloků. Až sem prosím tě přijdeš, tak jako... Jsem na tebe fakt zvědavej, kámo. Tady jo, je milion koček. Jo, počkej, mám tu větší problémy právě. Ježíši Maria, lidi. Napište, jestli máte rádi kočky, jestli máte doma kočku nějakou, protože já osobně nemám kočku žádnou, ale vždycky jsem chtěl, hej. Do hajzlu, milion viček, boha! A teďko vy si tady hrajou s těma kočkama, kámo. Ty kočky jdou po nich. Mě tohle to připomíná takový ty epic battles, víš co? Takže počuj. Ty jsi něco spawnul a mě to kiklo. Co? No ty jsi prostě něco spawnul, viděl jsem, jak se to tam populo a v tom má to kiklo. Aha, ale já ty furt jsem, to je divný. No, já jsem tu už pohodě jako, ale... A další draše vajíčko, okej. Okay. Ježišma, hele, já tu dělám jednoduše, peaceful, no, easy a jdem dál. Rovna jsem přišel, děkuji. Ježiš, ty kočky mi furt padají do té lávy. Op. Aha. Krampus, pozor. No, Krampus ma netrápí, já jsem jinde. Ale... A kde je Krampus? Já ho zabil. Čo, okay. Nie. Vendel je Vince, já jsem vyhrál, ale já tam ještě ani nejsem. Já jsem vyhrál. Tak proč jsem vyhrál? Ne, nevyhrál jsi. Hej, oh. Chceš vidět? A pojďme rychlo, rychlo! Počkej, jde někdo zabíjí furt, WTF? Žádné Vendel Vince, jo, to jsou ty kočky furt. Easy, vyhrál jsem, pozri, opa. Ty kočky dej pořád, boha! Jo, pohodě, já jsem jako, já... No, to bol môj speed. Tie mačky, čo tu vidíš, tak to bol môj speed. Počkej, Simon. Jo, takže to máš posledný. Kráso. Po mne ešte zautočilo. Jako nechci říkať, mi to začína celkem lagovať. Malinko tak jako, ale... Ja som, že pohoda, ale s tým, že to nehostujem ja. Jako ty kočky, kámo, môžeš mi vysvetliť to? Pojď, vykylíme, prostě jednoduše. Bohužel omlouváme se všem milovníkům koček. Nehaj mačičky. Já ti taky zabiju. Co ti spravili? Moc mě následují. A pohodě. A začíná se to fakt jako lagovat, nebo aspoň mě teda jako. Počkej, když dáš tuto várku, pozri, co je to. Já na to koukám právě. Ježi, a Simon, ty tady máš ještě jeden blok, ty jsi ještě nevyhrál. No, ne, vyhrál, pohodě. Teď jsem vyhrál, já vidíš to Vendel Vince. Ne, já jsem iba zkoušel, že či z toho všimneš. Jo, takhle. Hele, tak pojďme se portnout, s tebou se portnou snad i ty kočky. No, portni se.
počkej. Proč mě to jako zabilo? Počkej, já tady mám málo koček a ty tady máš dvě kočky. To je fakt divný. My si to pekne na tomto poli urobíme priestor, ďakujeme. Počkej, ty tě vidíš, já tady vidím jenom pár koček. No, pohodě, já už žádné nevidím. Aha, ok. No, nicméně lidi, já tady mám Epic Dragon Leggings a Epic Dragon Chestplate, takže ty dvě věci si dám na sebe, vůbec nevím, jo, docela dost mi to dává. No, to, jakoby... A no. Já bych si věděl, nemám jedinou speciálnost. No, mám toto. Máš toto meč, hladu, to já nemám. No, vianočný, na dračí mapě, super. Ano. Taky to. Tak. Jak moc dobré je to, co máš, prosím. Ale... Koukej, co mám. Čo, si Thanos, alebo čo? Přesně tak. Přichází no. Avengers číslo 4. Tak to musíme využít, ne? Já si dělám legraci. Ale ne, vlastně, to tady je a jmenuje se to Omega I want to punch something. Mhm. A má to knockback level 10 000. No dobré. Chceme jíst, nerob. Nerob. Okej, okay, lidi, jako nechci říkat, na to, že jsou to dračí lucky bloky, moc jsme dračích věcí nedostali. Sice jsem dojá dostal ten dračí chestplate a legíny, sem tam se nám tam teda furt spavnovali nějaký drakové, který teda Simon neustále teda zabíjel, nevím, co to teda bylo, ale hlavně se nám tam spavnul vánoční stromeček, což teda nechápu pointu teda. Já to prostě nepochopím, proč tam jako se spavnul vánoční stromeček. Ještě předtím, abyste jenom viděli, že opravdu jsem nekecal, že tady jako máme být dračí věci, když dáme Game Mode 1, tak tady můžete vidět, jakoby, co v tom všechno by mělo být, ještě tady potom nějaký Epic Dragon Plasma Cannon, tady máte, že můžete si spavnout dokonce ty draky a podobně, jako jo, je to docela fajn, je to docela jen pár věcí, ale jsou to dračí věci, takže asi tak. Hele, jdeme se na to vrhnout, dáme si nějaký ten fightík, já si dám tohoto, abych měl aspoň nějakou šanci. A jdeme na to. Tak jo, pojď sami. 3, 2, 1 a jdeme na to. Tak čau. Nie, počkej, já jsem jich zpět, já jsem se vyhýbal to tady. Abo ty jdeš sem, hej? Tak OK. Počkej, najprv vyhážem tieto blbosti. Ta arena byla na nás príliš malá. A vlastně, ale Byla no. A tak v pohodě. Ty vole. už chápem, prečo byla taká malá, nechceme se tam vrátit, lebo toto... Ne. Proč tady máš furt tisíc milionů poťáků, hej? No to pojď. Nevím, ale evidentně já mám šancu, evidentně. OK. No pojď. A ty to něco jako uberá? Ne. Aha, no jsme na tom takisto. Ale toto si dám radšej, keby náhodou, víš, že něco vyprší. Jo, no, tak já taky, no. Počúvaj, mám pocit, že dnešný fight asi neukončí. Ale ne. Já se sportnu, hej. To ukončím, já tomu věřím, že jako to jako dopadne dobře. No, počkej, to čo si, jak to, že si mi to, okej, okay, gati mám druhé. Co pak, já jsem něco zničil? Ano, gati, ale už si musím spojit, já jsem si vykraftil druhé. No, tak v pohodě. Vykraftil druhé? No, mal jsem tu připravené druhé. No. Aha. A počkej, tak toto může být bruser. Jo, jakože já furt nic, jo, takže v pohodě. Ale já jich mám stak, ty jablčok. Chceš to riskovat, tak to dlo. Aha. Co? Takže nič. Je na jedno. Takže nič. Padaj ty hajzlády den. Že nič. Počkej, mě něco ruplo, mě nic neruplo, to je divný, ale jakože možná mi vyprchalo jabko. No určitě vyprchalo jabko. Do hajzlu mě vyprchalo jabko. A jak to jablčok? Hele, mám jich ještě 46 těch normálních. Tak, čiže v podstatě čas by rozhodoval, takže by som vyhrál, lebo vieš. No jasně, no. Tak ja som tuto pekne, takú víťaz. Ta ručka je dobrá, opravdu, to se mi líbí. Hej, těším se z něj. Ok lidi, já myslím, že tohle pro tohoto video bude asi krásně stačit, doufám, že se video líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme někdy příště u dalšího videa, mějte se, čus. Čau. We'll be right back.